Čia. Čau, panky. Čau, panky. Hele, kámo, tohleto video je takový naše svatesem veřejný poděkování za dnešní den, co se nám daroval. Mimochodem, panky, abyste věděli, nám prostě dal skvělý zážitek dnešní dopoledne. Byli jsme, kde jsme to byli? Na Božím daru jsme byli na Mercedes-Benz Snow Party. Jako nejvíc VIP lidi. Měli jsme možnost vyzkoušet Mercedesy se 4kolkama, jak to funguje pěkně. Já jsem jel v Ečku, AMG paket 3,5 litra, 4Motion, AMG volant, černý strop, panoramatická střecha. Prostě námrtno, ale nebylo to tak živý, v čem měl Mates, to je fakt. Já jsem měl v MLu, byl to sice jenom 3 litr, taky CDI Formatic, ale bylo to parádní. Jelo to víc než to Sašovo, což nás docela překvapilo. Co jsme byli hotoví, no. A fakt jsme si to užívali, tu cestu. Celý den samý kundy, drinky, mandarinky, dostal jsem guláš, jsem šťastný, jedu domů šťastný. Jedu domů prostě šťastný. To se mi nestává. Nějaký sněžný skútry tam taky proběhly, 4kolky s pásama. Bylo to fakt parádní. Prostě námrdy, kámo, beru to jako předčasný dárek k mým narozeninám, k mým 35. Takže prostě díky, tyve. Jenom chci, aby prostě to všichni věděli, že jsi fakt dobrý kámoš, brácho. Díky moc, kámo, máš to u nás. Yeah.